Thank you.
Čau lidi, já jsem rád, že jste video dokoukali až do konce a v rámci této příležitosti bych vám taky rád představil nový podcast Florbal na dlani. V rámci tohoto projektu můžete sledovat rozhovory se zajímavýma a inspirativníma osobnostmi českého florbalu. Odkaz na projekt najdete dole v popisku videa.